Asi, anebo je tady Trips a má nás rád. Na tady Trips ale není. Ne, není tady. A někdo je u mě. Ne, to se mi zdálo. Na těch stránkách tohohle serveru jsem čet, že přidali to, že když pohřbíš hráče, dostaneš jeho humanity. Fakt? Mhm. Pecka. Dobrý, co? Pecka. Těžíte, stačí jenom hrát. Jo, je tam hráč, kámo, je tam hráč. Nice. Já nemám žádnou zbraň, ale. Ale a běžím za ním. Běžím za ním, nemám co ztratit. Máš Makarov, ne? No jo, no tak co má asi on, ale. A zaběh teďko za kopec. Což jakoby, já tam doběhnu. Tam bude někde lootovat. On se otočí a pic. A pic. Makarovému dostane 8 ránek. Je tady SUVčko, s tím přijel asi, já se zkusím, jestli není odemčený. A jestli tam není nějaká výbava. Bem, bem. Můžeš psát česky, to tě nevykopne. Já vím. Je tady mrtvý zombák, on tady přijel asi. Je to zamčený. Už mi volá zloděr. Co spolu do hovoru, jo? Jo, jo. Čau, co hraje? Čau, čau. Nazdar. Tady mám jako... Ne, jsme říčo, že zase zase nechlu asi bán, kámo. Dva, San Vilen. Ježišmarja, já jsem ho sejmul, typka. Já ho sejmul, typka. Fakt, ty vole. Ten je mrtvej, jeden z těch dvou teďko. Toho Batmana asi. Ty vole, je tady další. Okej, Magor. A sundal zomba. Kde se sundal? Na letišti. Ou, jsem mrtvej. Na jakém letišti? Levo dole. Jo, vlevo Pani. Dole. Tam jsem byl před chvilkou. Ne, vpravo dole, na té poušti. Tady dole, jo. Pravo dole, na té poušti. Vpravo dole, jo. Jo, vpravo dole, jak je ta poušť.